Svérty teď svlaží náš další host tady v Altánu na Rádiu 7, Jirka Musil. Až ze Strakonic k nám musil dorazit. Ano. Dobré původně odpoledne. Původně, jinak teď si teda v Písku. A se z vlastních, ano, vítej. Z našich kuloárů, respektive z našich dobře ověřených zdrojů, víme, že v neděli, když nemusíš kázat, takže že trávíš čas s dětmi z besídky a že jim maluješ všechny možné věci, ale se svou dcerkou úplně jako ne. Tak já nevím, co ti moje žena říkala. Ale no, už teďka se cítím nepříjemně v tomto rozhovoru, protože jsi s mou ženou mluvila. Takže se z tohohle asi nevykroutím. To je, její pohled je, no právě, že se o jiné děti starám víc než o svoje, protože své jsem dobře vychoval a ty tam neruší tolik, jako ty cizí. Jako ten vždycky, takže já nebudu jmenovat, ale vždycky jasně, tam pobíhá jeden klučina. Jo. Takže jsi dal za úkol, že je tam trošku dáš do latě, nebo budeš se jim věnovat. No. Takže to dopadne tak, že si k ním sednu a kreslím jim autíčka a oni hádají, co to je. A trefí se? Málo kdy uhodnou, co kreslím, protože moje schopnosti se od školky mám pocit jenom zhoršily. Takže to ale pro ně zábava, která je zabaví víceméně na celý chvály i kázání někdy. Z druhé strany je to možná můj duchovní dar. Zabavovat děti. Věcma, který neumím, jako je malování. Já oceňuji, že jsi zdal takový jako jednožidlový odstup, protože jsem si říkal, budeme sedět hodně blízko, tak může se stát, že na sebe budeme prskat, tak jako je tvoje oblíbená činnost na seminářích, ale... Ne, ty jsi na sebe prozradil, že rád hraješ šachy, mimo jiné, a bylo to ve tvém medailonku, tak moje taková úvodní otázka byla, jestli preferuješ v šachu dámský gambit nebo sicilskou obranu. A tyjo, to byla dobrá otázka, takhle dobrý otázky jsem nečekal. Obojí, preferuji sicilskou obranu, ale neumím jí hrát, ale rád jí hraju. A on je to tak, že jako, když ji zahájíte, to je takové zahájení, které když ho neumíte, tak zpravda prohrajete. A to já přesně dělám. Ale říkám si, fake it till you make it. Prostě to zkoušej, dokud se to nepovede. To je moje heslo v šachách. Není to nejlepší strategie. S touto hrou je spojena i moje druhá otázka. Jestli teda šachy bereš jako relax, když je při hře velká potřeba soustředění, nebo je to o tom, že fakt hraješ ty šachy jenom, když víš, že teď můžeš mít ten výdej a plně se soustředit, takže je to oddech, nebo... Je to taková ta aktivita, co děláte v těch pár minutách, když jste na toaletě a máte telefon v ruce a nechcete scrollovat reels na Instagramu, tak si hraju šachy, pětiminutový, rychlý, a takže je to pro mě relax, je to odpočinek. Zároveň bych řekl, že je v nich strašně hloubky v šachách. Jako obrovské množství duchovního poznání. Třeba jako, že král je nejdůležitější figura. Že je dobré jako přemýšlet dlouhodobě o věcech. A někdy musíte něco obětovat, pokud chcete něco získat taky. Jste nečekali, co? Že budu i hluboký takhle na úvod. Děkujeme, ano. Užíváš si festival United tady a teď, nebo si myšlenkama a srdcem často u své rodiny? Lásko, jestli posloucháš, tak často jsem srdcem u tebe a u našeho děťátka. Až mě překvapuje, jak často nejsem tady a teď, jak se tady o tom mluví pořád, o tom jako být přítomen, tak mám furt pocit, že nejsem přítomen. Že... Leze ti to na nervy? Jo. Mm-hmm. Aha, vadí mi to vlastně, mm-hmm. Jo, děkuju, teď jsem si to uvědomil, doteď mi to... Teď to byl taky nevyjádřen pocit, teď už mi to fakt vadí, ale já za chvilku odjíždím. Tak už to nebudu muset trpět dlouho. Jo, furt si vlastně jako koukám na videa se svojí dcerou a jsem si myslel, že si rád odpočinu, ale vlastně teď něco dělám, se koukám na starý videa s mojí holčičkou a pouštím i druhým lidem, ať už to chtějí nebo nechtějí vidět. A jaké to vlastně pro tebe je kloubit práci v církvi s tím rodinným životem a všemi dalšími zájmy a povinnostmi? Asi je to takový proces neustálého hledání balansu, kdy mám pocit, že asi neexistuje nějaký, jako, ještě jsem nepřišel na ten stav jako
jak se tomu říká, já teď použiju takový hezký slov, ekvilibrium, jako kdy to všechno je správně. Tak takový neznám. Utěšuje mě, že já se znám hodně už staršíma kazatelama, máme spolu i takovou supervizi, a že mi říkají vlastně to též, že jako oni ještě jim 50, 30 let ve službě a třeba říkají, že furt tak jako hledají, kde mají se ubrát a kde mají víc být s rodinou a že se to jako v průběhu života mění. Tak to mě tak jako utěšuje, že jsem asi normální, že pořádně jako vždycky mám pocit, že jsem v takový nerovnováze, že buď jsem moc ve službě a pak zase, nevím jestli moc s rodinou, ale jako třeba zase málo na koníčky a zase málo. Furt hledám nějaký jako balans v životě. Já si tady dovolím jenom odbočit, že víme právě od tvojí Gabči, od tvojí ženy, že očekáváte další přírůstek do rodiny, takže gratulujeme. Děkujeme. Myslím, že práce. Takže s rodinou trávíš nějaký čas, takže dobrý. Jo, jo. Mám z toho radost. Já bych se znova chytl něčeho, co se objevilo v medailonku, protože tam člověk dá nějakým způsobem nahlédnout do svého života, do svého přemýšlení. A jedna z těch věd zněla, uvěřil jsem v 18 letech na English Campu. Tak by mě zajímalo, čemu nebo komu si teda v té době uvěřil a jaké vlastně byly tvé první dojmy z křesťany? Já si úplně živě vybavuju první večer na English Campu, kde nejenom se začaly zpívat chvály, v angličtině teda, ale na neštěstí jsem jim rozuměl. A lidi se tak jako v jednu chvíli tak jako objali a začali tak jako zpívat a říkal jsem si, tak tohle ne, hošánku, tady se dlouho neohřeju. A chtěl jsem odejít, hnedka odjezd a naštěstí mě zastavil tam jeden bratr. Dal se se mnou do řeči a nějak jsem pochopil, že zná Monty Pythony, Život Briana, což jsem považoval za jako vrchol nějakého kacířství vůči křesťanství. A on to znal a znal ty vtipy a začal se mnou dávat takový, jako ty hlášky z toho a to mě tak jako ubezpečilo, že asi nemusím odjíždět, že to tady snad bude tak jako v pohodě, že to zvládnu. Zvládnu i já. Takže dojmy byly, jako byl jsem tak asi vyděšený, co se to tady vlastně jako děje. Z druhé strany jsem byl hrozně potěšený, že jsou tam jako fajn lidi, který se o mě nějak zajímají a přemýšlí nad věcma jinak, než jako moji spolužáci na Gimplu nebo lidi, s kterýma jsem jinak byl. Že prostě přemýšlí jinak a že prostě rádi mluví o Bohu a prostě i mu rozumí jinak než já, že prostě ho nevnímají jako nějakou energii, ale vnímají ho nějak osobně a to pro mě bylo něco vlastně naprosto novýho. Takže to, že jsem jakoby uvěřil, tady mi bylo 17, to, co jsem psal v medailonku, bylo rok na to na English Campu, tak bylo vlastně, že už jsem jako uvěřil v osobního Boha a asi pár měsíců na to vyloženě v Krista. Tak byl takový jako postupný proces od energie až ke Kristu. Když zůstanu u English Campu jako takového a tvého setkání s křesťany, rozuměl jsi jazyku, kterým s tebou mluvili, když jsi třeba zmínil teď konkrétně příklad toho jednoho člověka, nebo jsi měl problém porozumět vůbec tomu, jakým způsobem křesťané mluví a jak se vyjadřují, jaké termíny používají? Já nemůžu říct, že už bych si to pamatoval, kdo ví jak jasně, ale mám ten dojem, že si lidi dávali jako veliký pozor na to, aby furt všechno jako vysvětlovali. Až někdy umorně měli pocit, že musí jako všechno jasně vysvětlit. A že pro mě vlastně pak bylo trochu osvěžující vlastně být jako po English Campu jsem pak jel se skupinou sem na United, kde to zase se jako ohledy nebrali, jsem měl pocit moc. A furt jsem mluvil o Kristu a o obětech a mě to bylo strašně nepříjemný. Z druhé strany to pro mě bylo dobrý, protože mě to donutilo nějak jako to, i pro mě vnitřně vyhrotit, tak čemu jako věřím, jak to teda je a učil jsem se nějaký ten slovník křesťanský, který věře k víře patří. Takže jako z nějaký strany jsem cítil tu velkou ohleduplnost, která možná v nějakých ohledech byla až jako kontraproduktivní. A ta křesťanština, mám teď pocit, že tomu jako patří a že vlastně není kdo ví, jak někdy na škodu jako vysvětlovat, ale zároveň duchovní věci, musíte na ně používat duchovní jazyk, asi jinak nejde. Krátce před tímto rozhovorem skončilo druhé kolo tvého semináře o 5 milnících na cestě ke Kristu. Tak kdybys to vztáhl na svůj vlastní život, tak prošel si ty sám teda všemi těmi 5 milníky a kdyby si možná pro lidi, kteří tvůj seminář nenavštívili, jenom rychle jmenoval těch 5 a možná vztáhl to na svůj život a svoji cestu za Ježíšem. Ten můj seminář je založený
na takový analýze x set hodně svědectví z Ameriky od vysokoškolských studentů, kde si pár lidí všimlo toho, že svědectví jsou prostě furt to samý a že se tam opakují nějaký vzorce. A všimli se takových jako pět fází, kterýma prostě průměrný člověk nevěřící projde v naší křesťanský, postmoderní společnosti. A že to je jako, že potřebuje vybudovat nějaký důvěrný vztah s křesťanama. Že potřebuje poznat nějaký křesťany, bez toho se prostě nepohne dál. Když už nějaký křesťany zná, tak zpravidla tak jako se začne ptát na věci a roste nějak jeho zvědavost. Ještě nutně není hledající, ale prostě už jenom trochu se zajímá. A pak, když je zároveň otevřený k nějaký změně v životě, tak to je prostě další milník, u kterého se spousta lidí zastaví, protože ne každý prostě hledá spasitele, protože neprožívá, že by měl nějaký jako problém. A kdo je spokojený a zdravý, šťastný a nic mu nechybí, těžko mu budete sdílet, že je tady dobrá zpráva, že může být zachráněný, když neví z čeho, co, jak. Ale spousta lidí hledá změnu. Hledá, tak to je další milník a když už hledá změnu, nenutně ji hledá u Boha, ale hledá ji možná v různých duchovních směrech. V naší kultuře máme nepřeběrné množství různých lákadel duchovních, filozofií, směrů, myšlenek, všeho možného. Takže možná hledá nějaký New Age, možná nevím, v čarodějnictví, v astrologii, nevím v čem všem. Ale když myslím, že má vedle sebe nějaký křesťany, co tak směřujou, tak třeba začne hledat u osobního Boha, potažmo u Krista, a pak může přijít ten poslední milník a to je samotná jako připravenost následovat a připravenost dostat výzvu a stát se křesťanem. Takže, abych to shrnul, důvěra, zvědavost, pak nějaká otevřenost ke změně v životě, hledání Boha a nakonec samotný krok následování. A co v tom tvém osobním příběhu bylo možná nejtěžší pro tebe? Nebo s čím jsi možná bojoval, nebo na čem jsi zasekl? Tak 18 let jsem promrhal tím, nebo 17 let jsem promrhal, že jsem neznal žádné křesťany. Nebo křesťani promrhali 17 let, že mě nepoznali. Nevím, jak to vzít. Já jsem se nezasek na tom, že bych nechtěl jako změnu. Já jsem nějak prožíval v pubertě, že potřebuji změnu v životě. Že mám otázky, že jsem nešťastný, že prostě, nevím, třeba jsem řešil deprese. Řešil jsem, že přece v ten život musí mít nějaký jiný řád, nějakou větší hloubku, musí být přece nějaký rámec pro moje myšlení, protože jsem si připadal, že všechno je možný, každý si říká něco jiného, že tady je jenom takový veliký chaos na tomto světě a nevěděl jsem si s tím moc rady a říkal jsem si, tyjo, já už chci se pro něco rozhodnout, nebo nějak si, jak to řeknu hloupě, ale pro nějaké dogmata se rozhodnout, pro nějaký jako styl v životě a začnu budovat na něčem svoji osobnost, na něčem pevným, čemu prostě dám svůj život. Tak to jsem jako hledal a hledal jsem to taky všude možně. Takže já bych řekl, že jako největší jest takový byl jako odmítnout nějaký asi moje dosavadní, odmítnout nějaký moje New Age myšlení, kterým jsem byl, myslím, tak jako přirozeně prosáknutý. Už asi jako od mého staršího bráchy, který hodně měl plnou knihovnu různých knížek ezoterických. Nějakým jsem se rozhodl, že tudy ne, ale jedině Kristus. A myslím, že to pro mě bylo jako takový jako boj, když jsem vnímal, že ten zlej mě tak jako ne, prostě těch chce si spousta, prostě zbytečně si neomezuj svůj rozhled, buď otevřený úplně ke všemu, ale pro mě bylo velice důležitý v jednu chvíli vlastně udělat takový jako radikální řez a být velmi, nevím, jak použít správný slovo, asi není to xenofobní, ne, to ne, ale nějaký jako, že jsem jiný směr prostě nechtěl, odmítnul, ne, prostě jedině Ježíš a s takovou jako radikalitou, prostě bylo to pro mě důležitý začít následovat a obětovat nebo jako vzdát se nějakých jiných směrů pravd. Aspoň na nějaký čas, než jsem se zakotvil v Kristu a mohl jsem zase třeba přijímat nějaké jako dobré věci, co jsou v různých filozofiích nebo možná i jiných náboženstvích. Ale prostě ten krok u mě byl jako jiný věci odmítnout. Jít za Kristem. Jenom za ním. Ty říkáš o sobě, že rád pomáháš druhým objevovat to, v čem je jako Kristus úžasnější, než si myslíme. A kdy naposled ty sám si Krista poznal nově, jinak než si o něm dosud četl, slyšel, než si ho dosud zažil? Asi naposledy bylo pro mě ohromně silný, když jsem si četl knížky N.T.ho Wrighta o tom, co pro nás vlastně Kristus připravil, jako budoucnost nám připravil, protože o tom jsem nějak nikdy moc nepřemýšlel, o nějaké jako vlastně nové nebe, nová země. A co to znamená? Co znamená vzkříšení? Co znamená, že prostě dostaneme nový tělo, co znamená, že i ten svět bude proměněný nějakým způsobem.
A jenom mi začalo docházet, jako, že prostě Kristovo dílo se nedotýká nějak jenom mýho osobního života, ale se dotýká všeho a úplně všeho a že všechno bude zachráněné. Mě to nějak strašně potěšilo, hrozně, jako, že Kristus jde o všechno, že když tady mám pocit někdy, že věci se někdy nedaří, nebo že se nejdou prolomit, nebo že sice se někde dřeš a není to vidět, tak jednou to prostě bude vidět. Jednou prostě všechno bude odkrytý. Pán Bůh nic nenechá zapadnout. A prostě každý dobrý dílo bude dokonaný. Nebo, tak tomu věřím, nebo tak to chápu z písma. Tak udělal mi to obrovskou radost nějak, takhle poznat nějaký nový rozměr té naděje, kterou nám Kristus vydobil. Jakou roli má podle tebe ve sdílení evangelia prostředí, ve kterém duchovně rosteme, ve kterém jsme se jakoby, duchovně narodili a dál v tom pokračujeme? Má na to vliv na tu tvou osobní evangelizaci ostatní? Jo, jestli na to má to prostředí, kde vyrůstáš, vliv na tvou osobní evangelizaci? A jestli ti z domovské církve nebo ta míra toho, jak sdílejí nebo nezdílejí dobrou zprávu o Ježíši právě ovlivňuje i to, jak to děláš ty. Jo, určitě. No tak to bych řekl, že zásadní, že kolikrát ani tak nezáleží na tom, co se jako říká v církvi, jako to, co se reálně žije. Protože myslím, že naprostá většina lidí se učí jako opečením, nebo jak se to říká víc fancy, jako coupingem, že prostě to bylo dost fancy, no. Bylo fancy, viď, ode mě. Že prostě přirozeně nějak opakujete, co vidíte u jiných lidí, kteří jsou pro vás vzorem, takže já myslím, že jsem se nejvíc naučil právě jenom, že jsem se jenom koukal kolem sebe a když jsem viděl dobrý vzory, tak aha, tak takhle. Jakože, nevím, když někdo novej na mládeži, tak jít se seznámit. Že to je prostě normální. Jako nepotřeboval jsem to asi, aby mi to kdo ví, jak někdo říkal. Prostě to byla nějaká kultura. V těch našich Strakonicích, kde nás bylo 5,5 a všichni byli misijně nastavení a všichni chtěli, aby tam vznikl sbor. A každý byl najednou velice rychle zapojen. To pro mě bylo taky velmi důležitý. Myslím, že spousta lidí, když uvěří, tak najednou je v církvi tak jako ztracená a jediný výhled pro ně je, že tak budou moct chodit z neděle na neděli a poslouchat kázání. A když se nepodaří ty lidi i v těch prvních měsících po uvěření dobře jako zapojit, jako bavit se s nimi o jejich darech, zkusit jim dát nějakou odpovědnost a nechat je chybovat a učit se a prostě kazit věci a někdy třeba i snížit kvalitu nějaký služby jako ve výsledku. Tak se nic nenaučí, ale já vím, že když jsem vstoupil do chval, aniž bych jakýkoliv znal, tak jsem to udělal asi týden po tom, co jsem uvěřil, nic jsem fakt nevěděl. A přišel za mnou jedna holčina a říká, ty umíš na kytaru, tak pojď, v neděli prostě jdem hrát. A říkám, nic neumím. A říkám, no, tak máme zkoušku, ne? A prostě začal jsem hrát a zahrál jsem v jiný tónině než pianista, bylo to strašný. Ten, kdo pak kázal, velice necitlivě na to několikrát upozornil. Nemůžu zapomenout do dneška. Ale tím jsem se učil, tím jsem prostě hnedka jsem byl prostě nucený vést nějaký duchovní boj ve službě a vyvolávalo to ve mě spoustu otázek, že jsme hnedka dělali nějaký projekty. Vím, že tehdy k nám přijel Exit Tour a to byla nějaká moje první příležitost nejenom sdílet evangelium s mýma spolužákama víc a s lidma na jiných školách. A vyvolalo to ve mě strašně moc, tak jako dělám to dobře, nebo jak to má být správně? A co vlastně sdílím, když sdílím evangelium? Co to, jakoby není něco víc než ty 4 duchovní zákony a přirozeně mě to vedlo do toho, že jsem pak chtěl studovat teologii, protože jsem měl strašně moc otázek a měl jsem takovou bláhovou představu, že při studiu teologie dostanu odpovědi. Správná odpověď je, že tam dostanete spíš víc otázek, ale možná lepších, než s kterýma tam nastupujete. A jsi tedy ty teďkom tím, kdo, řekněme, inspiruje nebo povzbuzuje, ať už slovy nebo svým vlastním životem lidi, kteří jsou součástí církve, kterou vedeš, tomu evangeliu, nebo vnímáš tam, že se lidi podporují navzájem a že to není jenom o tom, že tak ten to vede, tak ten musí jako proto nějak povzbudit úplně všechny? Ne, aspoň doufám, že si říkají, ten je mladý, od něj nemůžeme nic čekat, je to na nás. A že to je to nejvíc, co jsem našemu sboru Elimu dal. Nemůžete spolíhat na kazatele, je moc mladý, nic neví, nic neumí. Musíte vy zabrat. Tak do nějaký míry to možná jako takhle je, ale jasně, lidi koukají na kazatele a těžko můžu lidi motivovat k evangelizaci, pokud sám nezdílím. Jo, a normální v české církvi je nezdílet. Já jsem četl nějakou hrůzostrašnou statistiku, že kolikrát ročně průměrně nějaký člen církve
se baví s lidma o Bohu. Ne, no to řekne evangelium a vůbec, že se baví o Bohu. Víte, co byla odpověď? Ha, teď si vyměníme role. Víte, co dvakrát. Byla? Dvakrát ročně, co myslíš ty? Tak já budu optimističtější 3x. Jakože na Vánoce, na Velikonoce a někdy během léta třeba. Jo, tak vy jste oba velmi optimističtí ve skutečnosti. Je to mezi nulou a jedničkou. Tak jsem říkal, jo, tak člověk musí vzorem, no. Jakože, když to nebudu dělat sám, tak těžko to můžu... Nemůžu vést někam, kde sám nejsem. No, takže lidi se určitě koukají, no. I kdyby si to sami neuvědomovali nebo nedělali to vědomně, tak ty vedoucí role mají tu obrovskou odpovědnost v tom, že jsou vidět a nějakým způsobem formují už jenom tím, že jsou. V Biblii je jedna z výzev, že máme hlásat Boží slovo vhod i nevhod. Tak by mě zajímalo, co se v tobě odehrává, když je to zrovna ten moment, že to není vhod. Jestli jsi spíše splachovací typ, nebo tě třeba odmítnutí toho člověka nějak prostě se tě to dotkne. Jako vždycky se mě to dotkne, no. Když mám ty lidi rád a chci pro ně to nejlepší a teď vidím, že se rozhodují pro něco hloupýho, protože ten text, jak mu rozumím, tak je docela pastorační. On nutně není evangelizační, on je dost jako dovnitř, že prostě má přinášet Boží slovo ten Timoteus, ať už přijde vhod či nevhod, prostě aby lidi znali pravdu a nedrželi se nějakých špatných, nevím, myšlenek nebo nedělali nějaký špatný životní rozhodnutí a jako častokrát jsem v hrozně moc situacích, kde lidem říkám, hele, nevím. A se to nějak jako, možná se s tou svojí holkou nesestěhovávej před svatbou, není to dobrý nápad. A teď vidíte, jsou z toho lidi zraněný, co si dovoluješ mi mluvit do života. Prostě já jsem svobodná bytost, co si můžu dělat, co chce. Tak asi zápasím s tímhle tou takovou normální představou lidí o tom, na co mají právo a s tím, co od nás Kristus očekává. A nějakou svoji roli a autority jako... Nevím, nemazat jenom met kolem pusy, ale někdy jako jít do konfrontace. Tak já s tím zápasím. Já nemám rád konflikty. Věřím, že nikdo je nemá rád. Byť nikdo do nich rád vstupuje, teda, ale nikdo asi by neřekl, že má rád. Ale jako jít do nich nikdy. A i do těch jako nepříjemných situací, kde lidi jsou na mě třeba nějakou chvíli naštvaný, že co si troufnu jim mluvit do života, ale když jsou to lidi, co nějak mi k tomu svým členstvím v církvi dali právo, tak to prostě dělám. No. Sdílet evangelium a svůj život s druhými lidmi je běh na dlouhou trať. A tak by mě zajímalo, jaký je podle tebe přístup, abychom nebyli ani příliš vlezlí, ani příliš takový jako opatrní v tom. Jaký je můj přístup? Já nevím, já myslím, že furt jsem buď vlezlej, nebo moc opatrný. Jakože, to je jako s tím časem. Takže to střídat alespoň. Jo, jasně, furt střídáš. Buď chvilku moc vlezlej a chvilku zase... Ty lidi nech bejt. Já nevím, tak asi trochu o sociální inteligenci a o to bejt jako autentický, tak mám ten pocit, že vycítím, když je to divný, nebo že to je trapný, nebo já mám pocit, že to poznám. No ale kdo to nepozná, tak jděte z extrému do extrému, ono se to nějak vyvrbí.